Působím ve Strakonicích u protiletadlové brigády. V armádě už jsem od roku 2004, takže nějakých 7 let. Strašně by mě lákalo slaďování z vrtulníků a pak samozřejmě mise. Myslím, že každý, kdo je v armádě, tak musí sportovat, udržovat si nějakou fyzickou kondici. Já ráda běhám, vysokohorská turistika a tak dále, takže myslím, že tohle byla právě taková dobrá průprava na tyhle ty těžké zátěže, co se tady nosí. Tak já naštěstí mám benevolentní rodiče, kteří mě v mém rozhodnutí jít do armády, teda hlavně, že jsem začínala vysokou školu, šla jsem po střední škole, tak nějak nezrazovali a spíš mě podporovali. Myslím, že naštěstí v této době je to, ten trend je takový posunutý ohledně zakládání rodiny, takže věřím tomu, že kolem té třicítky po třicítce to přijde. Je to jenom o tom, že člověk k tomu svým způsobem dospěje. Teď mě baví tohleto a věřím tomu, že za 5 let, když budu připravená ty děti mít, založit rodinu a tak dále, takže je to jenom určitá fáze vývoje. Já jsem šla určitě s tím cílem to zkusit a sama jsem se chtěla nechat překvapit, jak dlouho tady vydržím. Chtěla jsem ten týden určitě, no, minimálně ten týden. Je tady spoustu faktorů, které to můžou ovlivnit, hlavně zdraví, je tady velká, by se říct, fyzická i psychická zátěž, hlavně ohledně nanesený výstroje a výzbroje. Já myslím, že už jsem v armádě hodně dlouho a vždycky jsem se považovala za jednoho z týmu a i takhle ke mně tady přistupují, což já strašně moc oceňu. V té skupině, které jsme začali. Tak já jsem s ním upřímně ani nepočítala. Já jsem, jak jsem už říkala, počítala jsem, že budu vděčná za každý den a to už jenom taková perlička navíc, že se to takhle klaplo až do konce a myslím, že to bylo hlavně tím, že jsme si tady sedli skvělá parta lidí a že jsme se podrželi v týmu a dotáhli jsme se takhle až do konce.